Tak já jsem měl tak chrošný sen. Pane Bože, já se musím umýt. Jestli si opravuju vlasy, tak... Díky, já jsem ale krásná. No nic, jdu... Musím jít do práce dneska, se schodím ráno. Jo, to stýchám, jste. Ale jestli musím... odeslat e-mail. Tak si jestli koupím něco, nebo nějak, tady nějaký nový iPhone. Dobře, jdu se vykoupat, mám připravený auto. A jo, budu to rychle. Pracuji, pracuji. Tak, ještě chvíli a budu mít pauzu. Kdo říkám, jsem tak unavený, jsem normálně. Musím mít pauzu. Tak se sejfe, promiň, ale já jdu do restaurace. Jo, a vy jste jako tak versíte, si to zvládnete, jo, protože my jsme tady seriózní lidi a je to prostě seriózní firma, jo, vyděláme tady moc, peníze až 1 000 000 dolarů a pokud jste si jistý, tak mi se volejte, jo, normálně na telefonu a já mám teda prtěle, jo, kámo, tak si neskoušte mi balet, jo, v pohodě, pane, já stejně si. Stejně jste chlusná. Hele, vypadrý, tak říkám, promiň. Pane bohse. Kouknu si nějaký venku, no. A plný v píče. No. Tak se vejdu venku. Teďka mám pauzu. Jdu si koupit tady smrčinu. Tak. Zaplatím někdy, pane, jo, zaplatím za 2 roky, tak si zapsal to, jo. Hele, kam bych mohl jít? Kaste, pane, tady bych, tak si doufám, se mi nikdo nevidí, ale tady, jo. Tady akorát ten penis normálně. Tady si vydělávám. Sefe, to kafe je výborný. Hele, musím tady něco říct, jo? Jo, poslouchám. Víš, jak dávali to noviny se ty dva patranci, idioti? Ano. Tak, tu jsou mafiáni. A byli... 5 let to vězení, co se, to jako fakt, jo? Jo, přesně. Aj, tak to bych nechtěl. Máš tady ty prachy, jo? Jo, tady jsem vykradl z té banky normálně, kámo. Dobře, tak mi to tady...
Hele, já jsem si asi rozmyslel. Hned mi tu dejte, říkám. To ne, to ne, kámo. Dám si tady kávu. Hele, i hned to říkám, dej mi to. Tak. Zbohne. Tohle bylo všechno, pane kámo, teď vydám na policie. Co si jako myslíš?